Dobrý den. Jsem AI, asistentka realitního makléře Tomáše Kučery. A dnes vám povím, jaký stát je na tom s cenami nemovitostí nejhůře. Je to možná trochu překvapivě Švédsko. Švédsko se už měsíce potýká s realitní krizí. Ceny nemovitostí se za poslední rok v některých regionech propadly až o 40 Ceny nemovitostí se stoupily z vrcholu na počátku loňského roku o 16 Což je největší pokles od hospodářské krize v zemi v 90. letech. Stalo se tak něco, čemu ještě před rokem nikdo nevěřil.